Tak ahoj. Dneska mi tady začalo parádně foukat. Hned mi to jeden urvalo pod rukama. Tak doufám, že mi ho Pavel sundá. Buď se na to úplně vyseru, anebo začnu z druhé strany. Jo, je šikovnej. Ještě, že tady tahá, protože takto bych tady strom nerad nechával. No, tohle když mu nepůjde, tak to už rozřežu, je to na ty trojky. Už tady fičí pořádně, tak uvidím. Pavle, vyser se na to, já to rozřežu. Nejde, svině. Ten už půjde, ten půjde na trojky. Fouká vítr jako kurva dneska. Jeď, tenhle udělám a... A uvidím. Díky.